Takže zdar lidi, já vás vítám u dalšího videa a je to speciál na 750 odběratelů a jak vidíte, tak mě zase vidíte, ale v tentokrát dost špatný kvalitě, takže za to se omlouvám, nahrávám to mobilem, i když zvuk zaznamenávám v kompu, takže ten zvuk bude aspoň normální, ale jinak jsem kameru dneska vrátil do školy, takže jsem nemohl. Ale jak vidíte v nadpisu, tak já doufám, že jsem vidět, protože tady mám stažený rolety, aby to nebylo moc přesvícený. Ale jak vidíte v nadpisu, tak se jedná o soutěž a Slendra. O co bude soutěž? Nejdřív tedy o co bude soutěž, tak to si vezmu tady. Tak, soutěž bude o, nevím ještě jak ty ceny rozdělím, asi udělám dvě losování, ale to je jedno. O poukázky je to 50% sleva na první plavbu za, ne plavbu, platbu za Minecraft server u Fakahedy, to je první. První část, jinak všechny tyhle ceny jsem vyhrál na CraftConu. Potom dvě VIPčka, samozřejmě nebudu zobrazovat jejich kódy, VIPčka na server Mine and Craft, který neznám. A potom je to poukázka na server od SMS hostingu, samozřejmě zase zakryju kód, ale to je jedno. No a jak se můžete zapojit do soutěže? Takže první, co chci říct, nechci, samozřejmě budu rád, když mi dáte odběr a like, ale nebude to podmínkou. Nemám rád takový ty soutěže, který lidi dělají jen, aby jim přidali odběry tím způsobem, že dají podmínku, že člověk musí dát odběr a like na video. Takže ani jedno z toho po vás nechci. Ale napište dolů do komentářů, napište komentář, chci Skiprovu výhru. A já udělám asi dvě losování, jedno bude o jedno VIPčko na Mine and Craft plus ta 50% sleva na tu Fakahedu. A druhý bude, je to druhý VIPčko a ta poukázka na ten server od SMS hostingu. Takže tím asi končí tahle ta první část a my se asi můžeme přesunout k té druhé, kterou bude Slender, kterýho jsem ale nikdy ještě nehrál, takže tohle bude úplně poprvé, co budu hrát Slendera, takže kdo chcete vidět, jak se pochčiju strachy, tak se na to těšte. Takže já vás vítám u toho Slendera. Ale to jsem musel zrovna ve chvíli. Dobře, dáme start game. Předem říkám, nikdy jsem to nehrál. Nikdy. Hraju to poprvé. A vypadává mi dvojitý Včko, takže mi nefunguje dost často. Nebo musím držet jako prase. Takže tohle bude hodně zajímavý. Jestli to skončí mým infarktem, tak jsem vás měl rád. Všechny, kdo jste mi dali odběr. Ale jestli z tohohle umřu, tak to bude špatný. To bude špatný. Hustý. A třeba teďka jdu dopředu a nebo držím dvojitý Včko a no, až teďka. Dobře, musím na šipky. A sprintovat budu leda, když pustím. To je špatný, že mi nefunguje dvojitý Včko. Dobře. Tak půjdu třeba sem. Vím, nebo teda myslím si, že prej dokud. Nebo takhle, já jsem viděl hodně videí. A ale nikdy jsem to sám nehrál. Takže myslím, že dokud neseberu žádnou stránku,
tak by po mně Slenderman neměl jít. Takže by po mně neměl jít, no. Co se stalo? Proč jsem nešel? Nevím. Ale šipka dopředu by mi vypadávat neměla. Vypadávám jenom dvojitý Včko. Doufám. Jo. Tak mi napadá, že já vlastně ani... Jo! Ne, to... Fuj, tajkso. To ne. Ale co tady je? Je strom. Ale... Víte co? Já vím, že u stromu je papírek. Ale já ho brát nebudu, protože já první, kam chci jít, ale to budu hledat asi docela dlouho. Tak chci do takový té budovy. Protože tam nechci ve chvíli, kdy po mně půjde Slender. Takže teď jenom vědět, kterým směrem ta budova... No, tam odsaď jsem přišel. Tak třeba sem. Teď si popoběhnu. Tím pádem to znamená, že jsem pustil myš. Takže se nemůžu popovotáčet. Tak. Po nějaký cestě. Je tu zase plot a ten se mi nelíbí. Když bych přes něj radši utek. Počkejte. Tohle je zase začátek, ne? Nezačínal jsem já čistě náhodou tady? Jo, začínal a šel jsem tamhle a došel jsem k tomu stromu. Dobře. Tak půjdu na druhou stranu. A jestli najdu zase nějaký jiný papírek, tak mi to naštve. Počkejte. Dobrý. Neřešte, jenom jsem koukal, jestli náhodou někdo nepřijel. Protože jsem měl pocit, že jsem slyšel bouchnutí auta. Počkej, proč mi to tak šedivý? Copak, tady někde může už být? Dobrý, nemůže. Teď nevím, odkud jsem přišel. Nevím. Doufám, že nejdu zpátky. Ne, nejdu, přišel jsem po cestě. No, doufám, že ne po téhle, po který teďka jdu tam, takže jsem nepřišel po ní. Tím směrem, kterým jdu. To je jedno. Tenhle začátek bude asi nudný, i když já jsem ten papírek měl vzít, aby to byla větší sranda. Ne, tak teďka budu brát všechny papírky, které najdu. Hele, budova! Budova! Super! No, to se mi páčí. Fuj. Hele, cisterny. Tam půjdeme potom. Ale... Nejdřív... Tady... Já! Ven. Ven. Fuj. Fuj. Bubny, běžte dopryč, bubny, nechci vás ani slyšet. Nech mě, Slendre. Budu chodit takhle. Budu koukat mezi to. Jestli neuvidím ten papírek. Už teď se bojím. To jsem ho ještě ani neviděl. To je možná ten důvod. Hele, papírek. A jestli bude tady za rohem, tak umřu. Dobrý. Runaway mi tam psal. No, to máš pravdu. Poběžím, už běžím. Teda neběžím. Protože bych musel pustit myš. A to udělám až teďka. A ne na dlouho, protože se bojím. Ano, bojím se. Fuj. Ne. Kde je ten magor?
Ne! Nechte mě bejt. Proč to vůbec hraju? Nikdo to po mně nechtěl, tak proč to hraju? Za co? Proč jsem takový kokos? Dobře, nebudu se ohlížet. Co to je? Ne, tohle ne! Ne. Já nevím, kde to je. Ze který to je strany. A on tam určitě bude. No, tak je to až na tý poslední? Teda. Jestli to tu vůbec je? To já nevím vlastně. Já myslím, že jo. Jo, je to tu. Tak. Ne. Nech mě. Jdu tam. Protože tam je roh a za ním může bejt. Já si mi klepe ruka. Směší. A když mám to moc ani vidět, já to mám zapření. Hele, plot. Tím mám jednu stranu chráněnou. To se mi hodí. Ale podělaný jsem stejně. Hlavně se neohlížet, to jo. Proč je tady taková mlha všude? A proč jsou ty stromy tak blízko u sebe, to se mi nelíbí. Dobrý. Tohle je nepříjemný. Takže. Už by to chtělo zase nějakou stavbu. Jsou ty stromy tady tak tlustý a blízko u sebe. Aby se za ně Slender mohl narvat, viď? A vybafnout na mě, uchylák. A máme 3 stránky, to je víc, než jsem očekával. Říkal, že mě chytí hned po té první. Ne. On tam byl, já jsem ho viděl. Ne. Kecám. Už mám bludy. Ne. Je tam někde. Nemám bludy. Dobře. Ne, teď jsem se odpojil od plotu. No, respektive on mě odříznul od plotu. Ne! Co chceš, ty blbče? Jdi pryč a nech mě žít. Nech mě. Ne! Cože? Dobrý. Fuj. Mi to přestalo chodit. Tak co? Co se bude dít? Doufám, že nic, čeho bych se mohl poskákat. No. Fuj, zatím teda to bylo bez leknutí nějakého výrazného. Což je dobře, protože jinak já budu mít infarkt. A už jsem dlouho nenašel žádný papírek. Mám 3, že jo? Já nevím. Myslím, že jo. Ale plot. To zase došlo. Já jsem na startu. Jak mi ta baterka svítí už mí? Mám takový dojem. Ale tím pádem tamhle... Jo, už vidím strom. Tak jdu ke stromu, tam bude 4. papírek. Ne. Já nevím, co u tohle mám třeba jako říkat, no, ale... To asi tady to samo mluví za vše.
Fuj. Že mi nebude stát u toho papírku. No, nevypadá to. To už by mi to asi zrnilo. Ale papírek vidím. A pryč. Pryč. Pryč odsaď. Já z tohohle umřu. Až na mě vybafne, já umřu. Já už to vidím. A tady to někam vede, ta cesta. Tak, mě něco šimrá za krkem. Ne, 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 choď. Hele. A něco je... Něco je... Nějaký auto. Co to je? To jsem nikdy neviděl. Ale pap... Ne, není to papírek. Tady není žádný papírek. Je? Teda neviděl jako, ale... Forda nevidím. Ne! Ne! Tak jdu zase tím směrem, kam jsem chtěl původně. Ne, nech mě. Fakt mě nech bejt. Nech mě bejt, já si pozbírám papírky a zase půjdu, jo? Čau. Čau. Zůstaň tady někde na místě, kde seš. Tam zůstaň. Ani se nehejbej. Teďka vidím úplný prd. Ale úplný. Ježiš, teď to na mě hučí. Ze všech stran. A... Ne. Ne. Já jsem zase u toho auta! Děláte si ze mě snad prču! To je jiný auto. Sakra! Fuj! Ale mám 5 stránek. Uf, asi se půjdu vychcat. Nebo spíš si vyčistit kalhoty. A jestli chcete dalšího Slendra, tak aspoň 50 lajků.